Všechno nejlepší. Natálka má dnes narozeniny a my máme přeniviny. Tak pojď se podívat. Podívej svíčky. Pojďem foukat. No tatínka, hele, máš tu dortí. Hele, koukej. Lampiony, všechno nejlepší, Natálko. Yeah. Všechno nejlepší. No pojď spouknout dortí. Pojď spouknout svíčky. Svíčky, ukaž jak to umí. Podívej. Pozor, paní, ty to netam. Foukej na ty. Foukej na ty. Pořádně. A je to sama. Trénovala celou dobu. Já koukám. Tak pojď spolu. Honem, foukej. Ju, podívej, co to tady všechno máš. Babička. Tak foukej. No foukej, honem, pořádně. Tačka bude s tebou, jo? Tak pojď foukat. Ještě, pořádně. Hele, koukej, tohle. Ještě na ty. Pořádně. No, to je tvoje? Je to dobrý? Tatínek. No tatínek si taky dá. Papáš to? Tak Jo, foukej tak ještě. sfoukni. No, to je dobrota. Tak foukej pořádně, ještě. Maminka. Tak honem. Počkej, já ti to... Foukej na ty. Foukej. No, Ještě. no, skoro. Ještě. Honem. Je, A teď? hele. A druhou? A ještě druhou. Jo. Dárečky. Tak dostaneš dárečky. Jo. Ty lížeš? Je to dobré? Je to dobré? Chutná ti to? Je. Jo. Je, hele, a co to tady je v rohu, Natálko? Koukej, co to tam je. Běž se tam podívat, já ti utřu ty prstíky. Podívej, co to. Babička. Co to? Babička. Co, babička, tam máš dárky, počkej. Hele, utíkej se tam Hele, podívat. utíkej. Co to tam je? Honem se běž na ty dárky podívat. Babička. Tam není babička. Utíkej na Běž se ty. podívat, dobrý. Běž se podívat, pojď, jdem se podívat na ty dárky. Co pak tam máš? Je. Co pak to je? No rozbal to. Pojď, a my jsme si nepřipili ještě, tati. No tak můžeme, no. A ještě dáme, dívej, Natálko, dáme přípitek, ano, my jsme zapomněli. Koukej, dáme bum, to bude muset tatínek. Ale to zvládneš. Já to neumím. Drž ho furt a... Natálko, pojď si vzít skleničku. To jsou ruce. Ty lížeš, já to vidím, jak to lížeš. Naposled. Naposled? Tak si dej naposled. Hele na ty, podívej, rychlý špunt. Hele, koukej. Na zdraví bude, koukej. Natálka má dnes druhé narozeniny. A mně dochází baterka klasicky. Tak, hotovo. Tak už to zastav teď. A půjdeme, vypijeme si přípitek a rozbalíš dárky. Tam je, počkat, dortík, neboj. Počkej ještě tu ručičku druhou, ano? Tady máme špinavé ručičky. Počkat, teď si vypijeme Pomalu. Pomalinku, Tak. pomalinku. A uděláme čau na zdraví, jo, Natálko? Tak na zdraví, Všechno nejlepší. všechno nejlepší. Pomalinku, tak ukaž, jak umíš pomalinku bumbat, ano? Mňam, je to dobrota? Sladký je to, vej. Je to dobrota? Čau. Čau, na zdraví. Čau. Na Na zdraví. zdraví. Tačka. A už A bude. máme. Čau. Čau. Ale nemáš to, Natálko, já to tam nebudu znova nandávat. Kolem dokola. Hele, Natálko, ty si dostala takovou krásnou tabuli a umíš na to kreslit? Jo. A tak počkej, teďka ti to smaže. Tak, a Natálka kreslí, jo? Pejska nakreslí, no. Já ti nakreslím kapříka, jo? A počkej, kapříka, pejska neumím.
Jak si to zjednodušit? Natínko, zamávej. Ahoj. Ale taťka kreslí. Vidíš ho? Koukej, kapřík. A pojď kytičku, nakreslíme na ty. Běž nakreslit s taťkou. Chytni si to. Tak, a vem kreslí kytičku. Drž to, drž to. Tak. Něco. Počkej, drž kytičku. Mami. Kreslí? Koukám, vidím, jak krásně kreslíš. Ty jsi šikulka. Jo, kytičku, hele. Tak. Taky. Prosím. Tak. Tak. A tady se asi někdo pokakal. Je, krásně umíš kreslit, Natálko, krásně. Krásně, ukaž, jak umíš nakreslit. Tak, ty smažeš, ty jsi šikovná. Ty to umíš tak krásně mazat, musíš naopak to otočit. Takhle. A mažeš? No kvaším. Takhle si to musíš otočit, Bobku. Takhle, ne? Tak. Jo, já umím krásně mazat. Tak za kolik ho vydražíme ten obraz, Natálko? Co?